opäť pobralo. To vôbec, ale vôbec netuším. No to není. Ale jo, sú to čápy. Co? To vidieť. Ježiš, ale tých je teda na tom poli tiež. Videl to? Je jo. Som ešte nevidel, že by... Vlítnou, oni uskakujou. Oni uskakujou. A co fotíš teďka, čápy? Čápy, no, nebo to rovno vidět. Musíš, asi, nevím. Na svojím silnici, ne? Nevím, asi ne. To je úplně normálně. Co? Já točím, ale... Strašně nízký. Máme to tam hore. No? Máme to tam hore. Jo. No. A jen to tam dělají, jak se by jak prostě dokázali přiletět. Máš jedno, no. Ale čápy, no. Tak viděli, neviděli. Neviděli, no. Varuj za subtropickými teplotami. Kde? Počkej. Ježišmarja. Jsem na 30 stupňů v neděli. Mhm. No člověk nemůže věřit.
asi vzadu. Na riziko přehrátí, pozorují a dehydratace. No, to je fakt dobrý. Chtěli však objedou, no. Lékař je pozastavuje. Jak kdyby prostě... Já to trošku dám asi bok. Stoupně bokem, no. Boku, jo. Asi jo. Moment. Tak ho hoď na zem. Co? Jo.